Milí posluchači, naší milé dvojky, mám pro vás dobrou zprávu. V novém roce pro vás budeme vysílat z Brusu nový pořad se z Brusu novou moderátorkou a to se dozvíte právě teď v této scénce, kterou její autor, tedy já, nazval konkurs na novou moderátorku dvojky. A já prosím, aby za mnou přišli Daša, Michal Jagelka a Marie Redková. Přeji krásné dobré odpoledne, Dašenko. Krásné odpoledne. Jak si to užíváš? Dobře, uvolněně. Yeah. A vlastně nikdo tady nemá blbou náladu. To je dobře, to je dobře. Prosím tě, když jsem tuhle scénku napsal, vy to pochopíte, tak mě napadlo několik kolegyň z dvojky, které by to odehrály na první dobrou, protože by byly naprosto ideální pro roli té dámy, vy pochopíte její povolání. Ale pak jsem si říkal, co Daša? Taková jemná, křehká, nevinná. Co tenhle protiúkol? Kolik bezesných nocí máš za sebou? Takhle, v prvním momentě, kdy jsem se dozvěděla, že bych to měla dělat já, a ještě poměrně na poslední chvíli, jak jsem myslela, že tě zabiju. No nic, vzala jsem to jako výzvu. No. A děláš to skvěle, já se byl podívat na zkoušce. Co Michal Jagelka jako šéf Českého rozhlasu dvojka? Ty si na tom vyloženě zgustne šéfovat naší stanici. Hele, tak si to aspoň jednou zkusím, že jo? To je hezký si tohleto vyzkoušet. No. Tak tady třeba Kačka ta to umí, ale já to ještě neumím, tak si to vyzkouším aspoň ve scénce a kdo ví, že jo? Necháme se překvapit. Jaký ty jsi měl rok, jak se dařilo, co doma a tak? No tak já musím říct, že 4. prosince to bylo už 23 let, co mám krásný život. Je. Ne, my jsme měli výročí, takže no. 23 let, no ty to víš, že já mám hezký život. Ale ty si neřekl, co se stalo, to vypadá, že jsi koupil nový auto a už mě bylo, nebo že, jo? Ne, já jsem si kdysi koupil starého Warburga, to je pan Cibulka, tak ne. Ale, je víš, trošku jsi... ojetý. No. No. Tím už to nevylepšuješ, jako. Ne, my jsme měli opravdu výročí 23. prosince, je to hezký. My máme krásný život, my jsme životní optimisti, to asi mnoho z vás ví. No a byl to hezký rok, byl to krásný rok, byl pracovně úspěšný, osobně úspěšný. Mezi tou vší prací jsme jezdili na naší milovanou chalupu do Máchova kraje a užíváme si našeho vypeta Tobíska. Takže rok byl krásný a ten příští bude ještě určitě o něco lepší. No já jsem šťastný pro mě, že jsem konečně poslední den v roce na to přišel, protože když ráno někdy vstanu, tak si připadám jako nevím. Jak to mám pojmenovat, teď už vím, Vojtěch Warburg. Tak přesně to je přesně ta situace. Prostě dvoutakt, jako... No. Dvoukontakt. Co nějaká veselá historka ze života byla by pro naše posluchače? Je. No tak veselá historka, takhle, bude trošku smutnější a stalo se to už na začátku tohoto roku v lednu, takže mě bylo nějakých 45 čerstvých a mnozí pánové mi budou rozumět, že dámy mají kosmetiku a kadeřnici a mnozí pánové už si mnoho let užíváme služeb takzvaného barbera. Jo, to je takový modní, Pepa Melen, koukám na něj, má hezky střižený vous, ano, prostě správný muž dneska jde jednou za čas k barbrovi. Vašek Žmolík se podíval tak, že vůbec neví, o co jde. Jo, já jsem ho neviděl přes paní Richterovou, ano. Když řekneš barber, jemu se vybaví barber Streisand, maximálně. Počkej. Ne, barber, ten dělá vlasy, vousy, ano. Prostě zaprvé dělá jsem drobná, nemohla jsem ti překážet v pohledu, ale neříkalo se dřív prostě holič? Ale no. Dobře, no tak kdysi to byl holič, pak se chodilo ke kadeřnici a zkrátka několik posledních let je módní takzvaný barber. Já jsem se tomu hrozná léta bránil, bál jsem se té břitvy a jednou jsem sebral odvahu a vyrazil a měl jsem štěstí a mám svého Jakuba, skvělého barbera, je mu 30 let a my vždycky tak jako si povídáme u toho, protože to trvá hodinu, on se o mě hezky stará, umyje mi hlavu, takže ušetříme doma za šampon, za vodu, oholí mě, učeše mě, ostříhá mě a já vždycky odcházím jako takový nový člověk, znovu zrozený. No a byl jsem tam v lednu a jak říkám, jemu je 30, je o něco mladší, mě je 45. A on, já jsem tam nebyl asi měsíc a on si jako zgustnul, pak mi udělal tu masáž hlavy a pak mě jako tak odkryl, odfénoval a říkal, jako měl z toho fakt radost, jak vypadám, tak říkal, je, a mně se to dneska povedlo a vám to tak sluší a já mám z toho takovou radost, vy jste se úplně vyloupnul jako kukla, motýl a já jsem jako měl radost, že byl jsem pyšnej na sebe a jak jemu je 30, tak vedle něj byl další barber a tomu bylo asi 20, jo? Na zaučení, mladý kluk. A ten můj 30-letý Kuba měl takovou radost a říkal, no, teď vám to tak sluší a to, no, řekni, Krišpíne. Ještě jsem měl, Krišpín ten kluk, rozumíte, ve 20. Říkal, kolik by si tak pánovi tipnul?
A Krišpín ve svých 20 letech neznal, říkal, a ty blbý. A ten Jakub říká, ne, tak řekni, tak neboj se, kolik by si řekl, že tady pánovi je, na kolik bys ho teď jako typoval. A ty blbý, to ne. Tak jsme si to tam takhle přehazovali chvilku a Krišpín se teda pak nadech a ten Kuba říká, tak řekni číslo, kolik by si tady pánovi řekl. A Krišpín se tak na mě podíval a říká, tak já nevím, to je blbý, tak 55. Mě bylo 45 v tomhle dnu. Takže to je celý, no, moje smutná historka z letošního roku. Co Mařenka Redková? Mařenko, ta sekretářka, kterou jsem pro tebe napsal, to je role, co? To je taková snaživá, dobrá duše, řekla bych. Snaží se udělat všechno, co panu šéfovi vidí na očích. Jako správná sekretářka. Já se na to těším, ale ještě vám prozradím takovou věc, která se odehrála při chystání téhle scénky. Malinko se nám to zamotalo v mailech a Mařenka si několik dní omylem myslela, že bude hrát to, co hraje nakonec Daša, a málem se z toho psychicky zhroutila. No, absolutně mě to poslala Kačka, že jako hraju to, co hraje Daša. Já jsem z toho měla bezesné noci. Já jsem to ani doma neřekla. Já jsem byla úplně vyřízena. Pochopíte, až to uslyšíte. Ano, teď jsme vás nalákali dokonale. Mařenko, prosím tě, tebe jsem se ještě neptal, jaký byl letošní rok, jak se ti dařilo? Dařilo se, musím zaklepat, dobře. A jestli chceš nějakou historku... No jistě, samozřejmě. ...tak nejvíc potěší cizí neštěstí. Jsem s tím. My takhle, protože ty jsi u nás na Šumavě s Michalem byl, takže jedeme tam prostě takovým předhůřím Šumavy, smráká se a... Teď tam bylo odstavené auto u silnice a okolo pobíhaly dvě starší dámy. Tak jsme zastavili, jako jestli se nějak, tak jako oni gestikulovali, tak zastavili, jestli se něco, no, nám to nejede a teď, co my tady jako v pustině budeme dělat a tak, tak jsme říkali, no tak dobře, tak vás odtáhneme, protože nějak spravit to nešlo. Takže manžel tam připojil to jejich auto a říkal, a už jste někdy jako jelin takhle tažený? Jo, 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 jeli, ano, ano. Takže jsme si sedli, oni si sedli a jedeme a na nejbližší křižovatce prásk a byli v nás. Tak manžel vylez, kouká a oni seděli vzadu. Tak tím si nás odrovnala, ale... No, Lačka je... A měli Warburga, že jo? Určitě. Lačka je teď hodně vysoko. Uvidíme, jak si poradíte s tou scénkou. Takže, dámy a pánové, ocitáme se v kanceláři šéfa Českého rozhlasu Dvojka. Právě probíhá, řekl bych, takový konkurs na novou moderátorku Dvojky. Jsou připraveni Daša, Michal Jagelka a sekretářka Marie Redková. Pane šéfe, máme tu dneska ještě jednu návštěvičku. Ale ne, Boženko, já myslel, že už máme dneska padla. Vždyť už jsem toho dneska snad udělal dost, ne? Dal jsem dvě výpovědi, jeden plat zvýšil, jeden plat snížil. Já už jsem dneska úplně grogy, Boženko. Ale má přijít ta zájemkyně o ten magazín Prokutili. Pamatujete? Zahrádkaření, kutilství, jo. To je to, co nám teď na Dvojce chybí. A ten její životopis se vám velice líbil. Jo, vidíte, já už to tady vidím. Sympatická kutilka středního věku se zájmem o zahrádkaření. No tak to jo, to jo, to jo. Tak to mi sem pošlete, Boženko, to budou posluchači šťastní. Jo, řektvičky a šroubečky, to je jejich, tak jo. Tak pojďte dál. Pane řediteli, tohle je... Já bych se laskavě představila sama, jestli dovolíte, aby bylo vidět, že se jako nebojím mluvit, že jo? Tak jmenuji se Libuše Povolná. Ale takhle, asi bych jako radši vystupovala pod pseudonymem Šikovná Líba.
Tak mi totiž říkají všichni, víte. Šikovná líba, to je pěkné. To je hned znát, že vám jde práce od ruky. No, to taky někdy. Slečno, tak jak byste si zhruba tak ten svůj pořad představovala? No hele, asi takhle. Já bych klidně mohla všem radit, jak na to, rozumíte? Jak s tím začít, co dělat, když to na začátku člověku moc nejde? Nebo třeba co dělat, když nefunguje... Když nefunguje kutilovi jeho nářadí, ano. No, tak by se to dalo říct. Víte, já už párkrát zažila, že, no, jak říkáte, to nářadí nefungovalo a sotva jsem ho vzala do ruky já. Bylo zase cajk. No výborně, výborně. Tak to by mohla být, myslím, i taková malá poradna, že? A co třeba i něco, já nevím, přiříznout? Jo, myslíte přeříznout? No tak to už vůbec není problém, tam jsem doma. No výborně, výborně. A co třeba práce s kovem nebo barvami, co latex? To jsem vůbec nečekala, že by vás v tom pořadu zajímaly i takovéhle věci, pane řediteli. Jo. No ale proč ne? Klidně i sádlo a máslo. Myslíte, ano, sádlo a máslo. Ale jistě, proč ne? Může se tam objevit sem tam i nějaký recept, slečno Libuško. No a co ovoce a zelenina? V tom se také orientujete? Ovoce? Zelenina? No jistě, já myslím třeba okurku, švestičky. Jo, chápu. Vy jste teda úplnej poeta. No, u někoho okurka švestičky, u někoho mrkvička hrášky, že jo? No, tak jak vidím, i v zahradničení se vyznáte. No, tak říkejte si tomu, jak chcete, ale já se vyznám, to teda, jo. Dobře, Libuško, a co třeba takový krtek? Věděla byste, co s ním? No, tak teda vy jste teda samý překvapení, pane šéfe, s krtkem? No, to ani ne. Já jsem spíš odbornice... Jak to říct decentně? Na bobry. Vy byste si troufla i na bobra? No. No výborně, Libuško. S bobrem já to docela umím. To víte, za ta léta. Podívejte se, slečno. Já si myslím, že se domluvíme. Přesvědčila jste mě, že vyřídilku máte dobrou. Nápady i zkušenosti taky. Já si myslím, že vy budete mnohem lepší než takové Láďa Hruška. Láďa Hruška? No to jste mě rozesmál. Ten u mě jednou byl a řeknu vám teda nic moc. No, ono taky s tím jeho nářadíčkem nemůžete chtít zázraky, že jo? No vy jste samozřejmě pro tuhle práci vybavenější mnohem líp. Já vy myslíte moje kozičky. Ježíš Libuško, vy jste dokonce chovatelka. No nám vás seslalo samo nebe. Víte co? Začneme hned od ledna. A měla byste už i název toho pořadu? No, já už jsem o tom přemýšlela. A víte, jak bylo třeba v televizi Peříčko? Co třeba večerní šmajchlování? No ale proč večerní? Já myslím, že tenhle pořad poběží hezky dopoledne, ať ho slyší i děti, které mají o tuhle problematiku zájem. No dobře, no to jsem si ani netroufla navrhnout. Vy jste tady teda v rádiu hodně pokrokový. No, ale počkejte, počkejte, proč šmajchlování? To je takové zavádějící, tak třeba, já nevím, dopolední kutění a zahrádkaření. Co vy na to? Hele, šéfe, co furt máte s tou zahrádkou a s tím kutěním? No, to bude přece hlavní téma toho vašeho pořadu, ne? Zahrádka? Teď mě v truhlíku chcípne i pažitka. A kutilství, já neumím ani vyměnit žárovku. Proboha ženská, a proč teda chcete dělat tady, u nás na dvojce, pořad pro kutily a zahrádkáře? No,
Taková kravina by mě ani nenapadla. Já jsem dorazila s návrhem na pořad o sexu a erotice. Ale jak jste na to přišla? Takové věci my na naší stanici nevysíláme. Jak vás tak vidím, tak byste měli. Hele, ale tady mám ten inzerát. No podívejte se, ukažte, že nekecám. No jo, slečno, ale tuhle dámu hledá Český rozhlas Wave. Co? No Wave, to je stanice pro mladé. Vy jste si spletla patro. My jsme dvojka. Pane řediteli, dělejte něco. Volají mi z Waveu, že je tam nějaká bláznivá baba, která chce pěstovat řetkvičky a stavět ptačí budky a že asi patří k nám. Hele, ukažte mi, kde je ten Wave a já vám sem pošlu tu šílenou kutilku. Tak nazdar, řediteli, jak kdybyste chtěl někdy vyplenit moji zahrádku a mrknout se na toho krtka, ráda vás uvidím. Víte co? Jděte už, jděte. Pozdravujte a dejte pozor, ať u nás v rozhlasu nezabloudíte a nedorazíte na trojku. No, ale dejte pokoj, vy si teda troufáte. Slečno, trojka, to je u nás v Českém rozhlase stanice Vltava. Konkurs na novou moderátorku dvojky Daša Michal Jagelka a Marie Redková. A já děkuji i autorovi scénky, který je Aleš Cibulka. Děkuji. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.